Ahoj děti, podíváme se na stranu 39, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, která z následujících staveb odpovídá všem třem pohledům. Zde jsou pohledy. Pohled ze předu, budeme se dívat takto, pohled zhora, takže si to představíme zhora, no a pohled zprava. Dívám se na stavbu A. Podívám se zepředu, odpovídá tomu pohledu, takže dva, tři, tři, takhle jsou ty sloupečky. Dva, tři, tři, odpovídá. Pohled zhora, tam je takhle prostřední, ten je celý, to je tenhle, tady vepředu je jenom jeden sloupec a tady vzadu jsou dva. Aha, ale já tady jasně vidím jenom ten jeden a nevím, jestli tam vzadu je ještě nějaký. No uvidíme, třeba to rozhodne ještě pohled zprava, takže tam jsou takhle tři sloupce, dva, tři, tři, dva, tři, dva. Hm, takže Ačko to nebude. To nesplňuje pohled zprava a ten pohled zhora je sporný. Bčko. Tak, dívám se na pohled ze předu. Dva, tři, tři. Ano, zhora prostředek, 3, takže tady, tady je také, 3, jeden tady, jeden tady, no ale tady nevím, jestli tady dole není jeden nebo dva. No, tak uvidíme, zase to podíváme, se rozhodne ten pohled zprava, takže 2, 3, 3, 2, 3, No, tak jestli teda by neodpovídalo to C, tak to bude B. Já si tady udělám takhle tečku, protože by to mělo odpovídat něco tady je, co odpovídá všem třem a tam vzadu si to musím trošku domyslet. Tak a ještě to C ze předu. 2, 3, 3, ano, zhora. No, tak tady už jasně, jasně přebývá tenhle ten sloupec. Tady nemá být nic. A tady jsou tady je ten sloupec. Takže C -čko to není. Já teda v tom případě vybírám B, -čko, i když tady v, tady v tomhle sloupci, tady, tohleto, tam dolů nevidím, jestli tam je jeden nebo dva. Podívám se na řešení. Dobře jsem to odhadl. Tak, podíváme se dál na další stavby. No a já si myslím, že tohle už byste mohli zvládnout sami. Takže tady jsou tři pohledy. A všechny tři mají odpovídat jedné stavbě. Takže si přerušte video a zkuste najít tu správnou stavbu. Tak, co jste vybrali? Já bych vybral stavbu F. Tady: 2, 1, 3, 2, 1, 3, ze zhora chybí pouze prostředek, tady ten, a zprava 1, 2, 1, 3, 3, 1, 3, 3. Je to tak? Výborně. Tak se podíváme ještě na jedno. Opět přerušte si video, vyberte tu správnou tavbu podle těch pohledů. Máte? Výborně. Můj favorit je háčko. Podíváme se. Sloupce pohledu ze předu. 2, 3, 3. 2, 3, 3. Pohled z hora, prostředek, tady a vzadu. Tady sloupec, ten je tady a tady vepředu je jenom tahle ta jedna krychlička, ale je to tam. No a teďka pohled zprava. 1, 3, 1, 3 a vzadu 3 a to je tady Tady je také tři. Takže háčko, vy máte také. Tak uvidíme. Výborně. Tak, teďka jsme si trošku zopakovali pohledy ze předu, zhora zprava. No, a už minule jsem vás vyzýval, abyste si vzali krychličky. Postavili si nějakou stavbu. Pokusili se vytvořit tyhle tři pohledy. No a někomu zadali tyto tři pohledy, jestli dokáže postavit úplně stejnou stavbu jako vy.